Je tady pan Odvárka, je tady a v plný síle, tak to je dobře. Uvidíme, jestli se nám to tam objevilo. Koloběžkář vyhrožoval policistům podpálením auta a obydlí, pak se sklidnil a zkusil úplatek. Buď tak po dobrým, nebo po zlým. Jsou to dvě varianty, no jak jinak. Vznětlivý důchodce útočil berlí, pak zdravotní pomůcku lovil z kašny. No tak to bodejte, to jeho bojový nástroj, tak ji přece nenechá v kašně. Policii šokovala 9letá dívka za volantem. Se sestrou jeli k moři. Myslím, že měla pocit, že umí řídit, no. Inženýři se pořádně vyřádili, křižovatka v Hradci připomíná dětské dopravní hřiště. To opravdu, to je taková ta křižovatka, že když tam přijedete k té křižovatce, tak si říkáte, na tu bych potřeboval tak 2-3 dny, abych si ji nastudoval. A Int oplakal zesnulou ženu, ta se krátce po pohřbu vrátila domů. To se stalo, protože s ohledem na koronavir spletli v nemocnici jméno zesnulého a kvůli infekci nedovolili, aby ohledal tu mrtvou. No, tak to pro něj šťastně dopadlo. Jeden z mála, pro koho ten koronavir byl šťastný příběh. Tak, to by bylo všechno.